Dario? Dario? Přivezli jsem asi před 5 dny a sami si s ní nevíme rady. Super. Já mám rád výzvy. Kde pak jsou ty bubáci mezi nebem a zemí? Tak uvidíš sám. Ať si to něco dá. Můj výtvor. Vůbec nevím, co s ní je a sere mě to. Dneska byla u mě v práci policie. Hleda, že by měla něco. Co bych od ní hodně chtěl. Tak to nevíme, ale asi jim na tom hodně záleží. Máme tady problém. Ty máš u sebe nějaký kus počmáranýho papíru, který někde hodně stojí. Je to horší, než jsem si myslel. No a co teda? To se posereš. Třeba jsem fakt šílená.